skočí do vody, honem. Skočí do vody, komu je horko, skáče do vody hned, aby tady nepadnul. Komu je horko, tak do vody. Tady to pána mám na každém záběru, teď dál. Laďo, jde na to? Na to směje. Zabrte se a zase zaberte příklad Maritě. Zabrat, zabrat. Se toho kraje jednou rukou, takže se všichni budete dívat tam. Tam se budete dívat. Levou rukou se toho kraje kýte, ne nahoře, dole. To se líp drží. Pokoušek dopředu. Udělejte si místa, malý. Já se musím dostat. Takže buď dál, nebo dopředu, jo? Ať se tam pro ní dostanu. Tak si pro ní půjdu. Ještě můžeš dopředu? Tak, výborně. Tak proč vytahujete ty automatiky z kusy, když cvičím já? Já vám to ukazuju a vy se máte jenom dívat, OK? Já to právě nevím, protože jsem to nestihl sledovat. Vás tam bylo moc naraz vytaženýma automatikama. Takže znova, jo? Jdeme dolů, já předvádím, vy se díváte. Klekneme si. Jdeme plavat, nebo víte co, já to vypnu? Já to vypnu teď.